Ahoj, vítám tě u Afilbox podcastu. Jmenuji se Jarda Janíček a spolu s Ondrou Martinkem budeme v tomto podcastu sdílet naše affiliate know-how. Jednotlivé epizody budou vždy zaměřené na jedno téma, které řeší buď affiliate inzerenti, manažeři a nebo affiliate partneři. Kromě nás dvou uslyšíš podcastu i zajímavé hosty, kteří jsou mistry ve svém oboru a mohou posunout tvé schopnosti na další úroveň. Pokud tě tento obsah zajímá, nezapomeň nás odebírat. Tlačítka k odběru spolu se všemi užitečnými odkazy najdeš vždy u každé epizody. Teď už ale jdeme na to. Ahoj, vítám tě u nového dílu Afilbox podcastu. Dneska se podíváme na affiliate audit, jak ho dělat, co to vlastně je. Je to taková inzerensko-manažerská záležitost, takže tenhle díl nebude úplně tolik pro partnery, ale samozřejmě se můžou trošku přiučit něco z té druhé stránky. A vítám tady Ondru. Ahoj, Ondro. Ahoj. Tak pojďme se podívat, co je ten affiliate audit. Z mého pohledu je affiliate audit jakési rozebrání affiliate programu na cihly, nalezení možností, jak affiliate program vylepšit a znovu ho sestavit, předělat, vylepšit, postavit od znova. Proč ale vlastně bych chtěl nebo měl chtít ten affiliate audit pro ten svůj affiliate program vůbec vytvořit? Těch důvodů existuje několik. Jednak to může být, že affiliate program nevytváří takový obrat, jako vytvářel dříve, tedy nějakým způsobem klesá ten obrat. Affiliate program vůbec nefunguje, negeneruje žádný obrat, ačkoliv třeba už mám nějaké partnery v tom affiliate programu. Nebo náklady na affiliate program převyšují jeho výnosy, tedy je potřeba se podívat na tu finanční stránku toho affiliate programu. A nebo váš biznis roste, ale affiliate program stagnuje. Affiliate audit se dá logicky rozdělit na dvě sekce. První sekce je současný stav, teda analýza toho, co se dá změnit jakoby v tom affiliate programu přímo. A druhá sekce je, jak ho ovlivnit navenek, nebo jak ho vylepšovat. Začneme tou první sekcí, tedy současný stav, a já předávám slovo Ondrovi. Ondro? Ahoj, díky. Za mě já bych v podstatě uvedl tu situaci, kterou já v podstatě řeším, když mě někdo pozve na ten audit, nebo ho mě poptává. Když si začnu, řekněme, s auditem partnerského programu, tak mě v první fázi zajímá to, jak pro partner vypadá zvenku. Neboli v té první části se vůbec, řekněme, neregistruji do programu, ale zajímám se, jak ten program je prezentován zvenku. Neboli na, řekněme, nástěnce toho partnerského programu nebo na nějaké registrační stránce či landing page, popřípadě, jak je prezentován například na externích platformách typu katalogy, webová fora, sociální sítě. Dívám se, jestli má nějaké jako zmínky, neboli v podstatě, jestli tam byla nějaká aktivita ohledně propagování, popřípadě, jakou formou byl propagován, popřípadě s jakou textací. Neboli zjišťuji, jestli ten program vůči těm informacím, který mám, je vůbec jako aktuálně zmiňován v těch jednotlivých médiích, popřípadě na té samotné registrační stránce. Neboli jestli na té registrační stránce je dostatek informací, jestli jsou hezky zpracovaný, strukturovaně zpracovaný, mají v sobě všechny informace, které potřebují. A to je vlastně pro mě ten začátek, nebo jak to na partnera působí zvenku. Když v podstatě projdu tím vším, tak mě potom i zajímá samotná registrace, neboli projdu si registrací do daného programu a sleduju například, jestli mi chodí nějaké uvítací e-maily, nebo jestli se mi vůbec někdo ozve z toho partnerského programu, ať už automatizovaně, nebo opravdu jako lidsky proaktivně. To je v podstatě pro mě ta první část, řekněme, takového jako vletu do toho programu, ať vidím, jak se cítí ten partner, když se registruje do toho programu. Součástí té registrace do programu, kterou jsme právě prošli, jsou i obchodní podmínky. Přesně měly by tam vždy být. To znamená, že pokud tam nejsou, tak to je samozřejmě první krok, který jako je problémový, protože pro incidenta ani pro partnera nejsou jasně definovány mantinely nebo řekněme rámce dané spolupráce, ať už z pozitivního nebo negativního pohledu, tedy nějaké jako povolené metody propagace, výplatní minima, další informace, popřípadě nějaké restrikce na marketingové kanály. Takže za mě součástí té registrace musí být i obchodní podmínky a tím pádem si dívám, z jakého roku ty obchodní podmínky jsou, popřípadě jestli obsahují, řekněme, část ohledně GDPR, neboli která v podstatě bude pro dnes už jako standardem. A taky se samozřejmě dívám, jestli v něm nejsou nějaké
netypické v podstatě restrikce ohledně jako marketingových kanálů nebo něčeho podobného. Takže i z pohledu partnera se dívám, jestli třeba například je zakázaná přímo arbitráž, po případě e-mailing, nebo například přesměrování domén, pokud na to někdo pamatoval, a další věci, které bychom mohli se k ní rozebrat příště. Takže páně, tohle za mě asi ta první část, nebo je taková textová kontrola zvenku, jak je ten program prezentován, nebo s čím partner může přijít do styku a vidí na tom, řekněme, nějakou péči, nebo naopak nepéči toho incidenta nebo affiliate manažera. Přesně tak. Já bych tady ještě vypíchl jednu teda důležitou věc, co vlastně my oba dva děláme jakožto affiliate manažeři, a to je to, že ty nejdůležitější informace i z těch obchodních podmínek vkládáme nějakým způsobem do té nástěnky toho programu nebo do těch informací toho programu. Takže často jakoby sepisujeme i to, co je povolený pro ty partnery nebo co pro ty partnery máme připravený, tak máme už v té textaci obsažené. Takže tohle je právě jakoby jedna z těch věcí, která by určitě měla projít tím auditem a určitě by se měla nějakým způsobem zlepšit, pokud to není momentálně v nějakém žádaném stavu. Super, souhlasím. Já bych ještě přidal k tomu, netýká se to vyloženě jako textace jako takový, ale pro mě jako partner je dost zajímavý, když si někdo s tím programem nebo s tou registrační stránkou aspoň trošku vyhrál, nebo vidím, že se tomu dal někde nějakou péči. Třeba když vezmu naše afloboxy, neboli jestliže inzerent nahrál logo, tak aspoň vidím, že v poslední nenechal to základní afloboxí, po případě změnil barevnost, takže ten partnerský program vypadá trošku podobně jako ten samotný e-shop, po případě přidal, řekněme, nějaká doprovodné materiál na tu registrační stránku, takže vidím, že s tím aspoň měl nějakou práci, byť ta aktivita, kterou jsem teďka řekl, je na 2 minuty. Po případě vlastně ještě zvenku je vidět jedna důležitá věc, neboli jestli ten partnerský program má affiliate manažera nebo někoho, kdo se o ten program stará. Většinou takový kontakt bývá právě na té registrační stránce. V affiliboxech je to typicky vele vlastně přihlašovacího nebo registračního formuláře a tam jsou hlavní informace o správci jméno, fotka, e-mail, případně telefon. A už to, že tam je v podstatě nějaký člověk uvedený, je pro mě velmi pozitivní informace, protože vidím, že někdo se odhodla, řekněme, se za ten program postavit a můžu hlavně na něj směřovat svoje dotazy, které budou pravděpodobně i v mý zkušenosti trošku komplexnější nebo trošku hlubší, než jenom kde bych našel banery nebo jak odkazovat s parametrem či bez něj. Takže pro mě je důležité, jestli tam je uveden nějaký člověk, který se o ten program stará. Spoustu programů bez správce je schopna fungovat, protože na té protistraně je někdo, komu můžu napsat a pravděpodobně bude schopen mi odpovědět, ale nebude to někdy asi tak do hloubky, jako když je na druhé straně, řekněme, zkušený affiliate manažer, popřípadě zkušený partner, který aspoň zná tu propagaci a hnedka ví v podstatě, na co se budu ptát, například co se týče XML feedů nebo jiných reklamních materiálů. Ty jsi ještě v té první části zmínil vlastně po té registraci, jestli přijde nějaký uvítací e-mail. Já bych tohle chtěl ještě hodně zdůraznit, protože ty uvítací e-maily jsou z mého hlediska strašně důležitý pro ten první kontakt s tím partnerem v tom affiliate programu. Kdy ten partner v tom uvítacím mailu může získat linky na propagaci, může tam získat odkaz, kde najde banery, může tam získat informace o tom, kde je konkurence, jaké klíčové slova jsou vhodné na propagaci a tak dále. Takže ten pokud ten uvítací e-mail momentálně třeba nemáte ani vytvořený pro ten váš affiliate program, tak je to jedna z, jako z naprosto důležitých a zásadních věcí, které je potřeba vytvořit. A měly by všechny platformy, co vím, poskytovat tuto možnost a měly by to umět a měly byste to naplno využívat určitě. Souhlasím. Bez toho jen ten začátek je zbytečně stížený, přitom ta příprava není tak náročná. To znamená, že určitě bylo fajn to tam mít. Jednou se to nastaví, v rámci mezi se otestuje ta textace, ale pak už to běhá v úzovkách samo. K tomu vlastně navazuju krok 2, což je kontrola propagačních materiálů. Tedy zdali v tom programu, kromě samozřejmě toho uvítacího e-mailu, už máte i nahrané nějaké odkazy třeba na nejlepší kategorie, nebo jestli tam máte aktuální banery, které jsou aktuální vůči vašemu brandu, vůči vaší barevnosti a tak dále. Často se stává to, že v tom affiliate programu jsou nějaké staré banery, které třeba nikdo dlouho nevyměňoval. Takže jestli tam jsou aktuální linky, aktuální banery, v případě e-shopu, zdali tam máte aktuální XML feed, který vyjadřuje ty produkty, které na tom webu máte, v případě nějakých třeba infopodnikatelů, nebo služeb, nebo sásek, jestli tam máte iframey pro ty partnery.
Potom jsou tam samozřejmě i nějaké speciální materiály, které můžete těm partnerům poskytovat, jako jsou třeba nějaké texty, které mohou využít na recenze, nebo nějaké vzorové e-maily a tak dále. Ten základ, který byste jim měli poskytnout, jsou nějaké banery, nějaké linky, popřípadě ten XAML feed. Jasně, jasně, souhlasím. Jako v podstatě produktová kampaň, tím pádem e-shop bez XAML feedu je v podstatě těžko uchopitelná a přitom není tak náročný to vytvořit nebo v podstatě použít standardní formát typu Heureka, se kterým si partneři ukážou poradit a můžou v podstatě začít normálně propagovat, aniž by se musel ptát, jestli máte XAML feed. Pravděpodobně budou vždycky chtít, když je to e-shop. Samozřejmě pokud budete spolupracovat s nějakýma cashbackovýma portálama nebo s kuponovýma webama, je dobrý mít v tom affiliate programu i kupony pro ně připravený, speciální kupony pro affiliate program. Super. Za mě v rámci těch propagačních materiálů to asi stačí. Každopádně dál bych se ještě posunul v rámci toho auditu a podíval se, řekněme, na část, kterou bych označil jako komunikace s partnery. Neboli pokud mi to v podstatě inzern dovolí a pokud to, řekněme, dovolí nějaký náš právní rámec spolupráce, tak je důležité zkontrolovat, jestli ve stávajícím stavu nebo ve stávající spolupráci se správcem dochází k zodpovídání dotazů a popřípadě jak k ním dochází. Neboli jestli například v e-mailové schránce nebo v nějakém rozhraní, ve kterém se sdružují dotazy od partnerů, jestli nejsou nějaké, řekněme, starší dotazy, které vlastně nikdy nikdo nezodpověděl, což se na rovinu bohužel stává. Vlastně auditovali jsme poměrně dost programů s Jardou a stávalo se to i v jako sítích, stávalo se to i v jednotlivých programech, že bohužel ten správce jakoby se tomu nevěnoval v takové míře a mnohdy to byla bohužel jen v úzovkách jako lidská chyba toho konkrétního člověka. Takže je důležité jakoby vědět, jestli je možné zkontrolovat při tom auditu i jak se zodpovídají dotazy, popřípadě kdy, za jak dlouho, v jaké hloubce řekněme. A souběžně s tou komunikací s partnery samozřejmě souvisí i to, co jsem zmiňoval na začátku u té textace, neboli jestli jsou k dispozici všechny možné, v ozovkách i nemožné možnosti, jak kontaktovat affiliate správce či toho inzerenta, neboli právě si na registriční stránce vždycky k dispozici e-mail, telefon, popřípadě Skype nebo jiná dnešní moderní platforma, nebo jestli v podstatě informace jsou až po registraci, popřípadě jestli v podstatě opravdu fungují, neboli zkusit si z nějakého čísla zavolat na ten telefon nebo napsat na ten e-mail a zjišťovat, za jak dlouho ten člověk odpoví, zda vůbec. Takže v podstatě důležitý vlastně i v rámci auditu projít z tuhle komunikační fáze a zjistit, jak to funguje. Anonymně, to je takový vlastně jako mystery shopping nebo mystery testování, jak se vlastně chová ten program, aniž by někdo věděl, že ho kontroluje. Mystery testing. Ještě bych tady k tomu dodal důležitou věc. Pokud ta firma nebo ten e-shop má velkou už nějakou strukturu a existuje nějaký separátní oddělení podpory, tak někdy se stane, že ten e-mail směřující na affiliate manažera zabloudí na obecný e-mail. A je strašně důležitý, aby potom ta podpora věděla, že existuje vůbec nějaký affiliate program a že je tam člověk, který ho můžou kontaktovat a ten e-mail, aby přeposlali. Možná se to zdá být logický, ale opravdu velké množství affiliate programů jsem kontaktoval na obecný e-mail, protože neexistoval e-mail na affiliate manažera a nikdo mi nebyl schopný dát kontakt na dedikovaného člověka, který by se o to staral. A když jsem poprosil kontakt na majitele, oni řekli, že předají můj kontakt a třeba už se to nikdy nevyřešilo. Jo. A tohle jsou problémy, kdy já jsem chtěl někoho propagovat. Udělal jsem tam ten extra krok, že bych jako teda jako chtěl zjistit nějaký víc informací o tom affiliate programu a nikdo se mi neozval. Takže ten program jsem prostě nepropagoval, přišli o to propagaci, propaguju konkurenci. Jednoduchá věc. To je rozhodně dobrý point. V podstatě jako interně zaučit, řekněme, support nebo supportáky, že v případě, že mají nějaký dotaz, který se týká affiliate marketingu, affilu, partnerské spolupráce, výkonnostní spolupráce, čehokoliv něčeho podobně nazvaného, tak ať v podstatě přehazují vlastně na vás nebo v podstatě na toho affiliate manažera, ať nevznikají tyhle jakoby bohužel chyby nebo červí díry pro partnerské dotazy. Je to rozhodně dobrý podnět. Já si myslím, že v České republice a na Slovensku není takové množství affiliate partnerů, abyste si mohli dovolit nějakého partnera naštvat tím, že mu neodpovíte nebo že mu někdo z vašeho týmu neodpoví. Takže určitě na tohle si dávat velký pozor. Já se plynule posunu na další část,
toho interního auditu affiliate programu a je to nastavení affiliate programu. Tedy projít si znovu veškeré nastavení affiliate programu. Všechny affiliate sítě, všechny affiliate softwary se neustále nějakým způsobem vyvíjí, nějakým způsobem přidávají nové funkce. A je potřeba se vždycky podívat za nějakou dobu, jestli tam nepřibyla nějaká možnost nového nastavení a to nastavení projít a aktualizovat. Určitě důležité nastavení, na které se podívat teďka konkrétně v Affilboxu, je minimální částka výplatě. Kolik máte nastavenou minimální částku výplatě, jestli je nastavená nějakým způsobem rozumně, mělo by to být třeba 2,5x nebo 3x průměrná provize vašeho affiliate programu. Zdali máte správně nastavené provize, tedy překontrolovat, zdali vaše provize odpovídají třeba provizím konkurence, tedy udělat si třeba nějakou rychlou analýzu konkurence, analýzu konkurenčních affiliate programů a překontrolovat, zdali ta vaše provize odpovídá tomu konkurenčnímu standardu. Jo? Což vlastně ta provize může být taky ten důvod, proč vám ten affiliate program nefunguje, protože přišel třeba nový konkurent, který má stejné zboží, ale nabízí vyšší provizi. Určitě byste měli potom překontrolovat cookies. Jaký nabízíte cookies? Zase to zkontrolovat vůči konkurenci. Zdali váš affiliate program nabízí deep linkování, což je možnost odkazovat na jakoukoliv podstránku na vašem e-shopu nebo na vašem webu. Ono je to poměrně základní věc, kterou třeba Affilbox umí ve standardu, ale setkal jsem se s jinýma softwarama a s jinýma affiliate sítěma v zahraničí, které to vůbec nedovolují. Tedy vy vlastně budete muset využívat nějaké ty odkazy, nebo ty partneři musí využívat ty odkazy, které jsou jim dány od toho inzerenta a nemůžou si odkazovat na jakýkoliv produkt, na jakoukoliv kategorii. Nicméně já si myslím, že je to špatně a že by to mělo být povolené. Takže pokud máte affiliate program na ničem jiném než na Affilboxu, tak určitě to překontrolovat, jestli je to povolené, jestli to ten software nebo ta síť umí. A v neposlední řadě je určitě dobré a správné překontrolovat fakturační údaje. Obzvlášť pokud jste měnili sídlo, nebo jste měnili firmu, nebo se cokoliv dělo, tak je dobré překontrolovat, zdali jsou aktuální veškeré fakturační údaje a veškeré údaje, které se vztahují k vaší firmě. Já tu mám další část, která je důležitá vlastně na kontrolu, a to je tracking. Neboli jak se počty prokliky a konverze na tom partnerském programu. Neboli první fázi vždycky všem partnerům radím, ať se zaregistrují, udělají si testovací proklik, neboli vezmu si svůj partnerský odkaz. Pro tento případ si použiju anonymní okno a udělají si proklik, neboli to URL, které se skopírují z administrace, tak si vlastně spustí v tom prohlížeči. Neboli pokud v podstatě v se daném affiliate rozhraní zobrazí proklik, tak super, počítají se prokliky. Neboli ve stejném anonymním okně, co jste si proklikli, pojďme udělat ještě další věc, kterou si ještě otestujete, neboli testovací objednávku. Takže v podstatě projdete si e-shopem, najdete si produkt, který většinou v podstatě aspoň, ať je trošku levnější, ať nerozhazuje zas tak moc incidentům data, ať si neobjednáte, já nevím, 50 oktáví nebo něčeho takového. A v podstatě projdete si celým objednávkovým procesem, neboli hoďte si to zboží do košíku, projděte si objednávkový proces, vyplňte vlastně údaje objednávce, ale vyplňte tam třeba test, blablabla. Jenom pozor na to, nepoužívejte velmi krátký e-mailové adresy, které by obsahly, řekněme, test, protože se nám podařilo už jednou v rámci testování objednat dané zboží na opravdu reálnou e-mailovku, přestože vypadalo jako testovací. Popřípadě, pokud někdo vlastní doménu test.cz, tak ho velmi velmi lituju, protože ho velmi často používáme jako testovačku a věřím, že nejsme sami. Takže bohužel, pokud nemáte tuhle doménu, tak to bude v pohodě, ale určitě si vymyslete nějakou naprosto nesmyslnou, která aspoň projde validací na tom e-shopu, neboli projděte si objednávkový proces. Pokud jste ideálně férový, tak do objednávky pro řekněme nějakého toho prodejce doplňte, že se jedná o testovací objednávku, například test.storno nebo testovací objednávka. A vlastně klasicky odešlete objednávku. Neboli dostanete se na děkovací stránku a zase se podívejte do svého affiliate rozhraní, jestli tam je objednávka. Pokud ano, vše je v pořádku, pokud ne, tak budete muset samozřejmě kontaktovat toho inzerenta a zjistit, proč to nenastalo. On by sám o sobě měl vědět, proč to nepočítá, nebo vlastně co se udělalo jiného.
Neboli vždycky, když vlastně řešíte tracking daného partnerského programu, je potřeba se podívat, jestli počítá. A pak je další druhá varianta, nebo nějaká vrstva, neboli jak moc aktuální ten tracking je. Když vezmu naši situaci a Fullbox, tak a Fullbox vlastně je na trhu třeba 8, 9, možná snad 10, víc, možná 10 let, abych nekecal. Za tu dobu se samozřejmě vystřelo x trackingu, různých verzí, různých jako variant. Je logický, že vlastně další a další verze trackingu, ty novější, jsou lepší než ta předchozí. To znamená, že samozřejmě je zájmem partnera, inzerenta, aby byly nasazeny ty nejnovější. V době vlastně nahrávání toho podcastu je to vlastně verze, která je anti-adblocková, která tím pádem dokáže odolat ve většině případů, co jsme testovali, adblockům, neboli vlastně ještě bezpečnější a dokáže změřit víc než standardní tracking. A ta se v kódu v podstatě projevuje tak, že si najdete ve zdrojovém kódu dané e-shopu formuli, která v úzovkách nebo string, který vlastně obsahuje t3.js. Je to v podstatě náš JavaScriptový soubor, který se nazývá takto. Je to v podstatě ta poslední varianta. Jde o to, že v podstatě pokud inzerent má ale trackovací kód nasazený, řekněme starší, tak za prvý bude mít jinou formu. A za druhý, nemusím mít vždycky nasazený vůbec trackovací kód napřímo v kódu z více důvodů. Každopádně, pokud to tam nemá, tak ho neotestujete, jakou má verzi. Neboli typicky jde o to, když tracking, trackovací kód a konverzní kód jsou nasazeny přes nějakého prostředníka, například Google Tag Manager. V takovém případě v podstatě je těžké otestovat, jaká verze tam aktuálně je. Každopádně samozřejmě všichni incidenti jsou neustále instruovaní na to, aby měli tu nejnovější. Kdybyste náhodou nevěděl na Affleboxech nebo Affleboxí kampani, jaká verze trackingu je nasazená, tak není problém nám napsat a my se vám na to podíváme, protože my víme ohledně jednotlivých inzerentů, jaké verze mají nasazeny, když nemají tu nejnovější. Aniž byste nám v podstatě sami případně psali, tak my v podstatě sami se snažíme všechny inzerenty převádět vždycky na tu nejnovější verzi, po případě jim vyloženě ulehčit ten přechod na tu nejnovější, aby už třeba nikdy nemuseli sahat na ty kódy. To znamená, že tam nějaký dynamický tracking, což je vlastně nějaká poslední varianta, nejnovější a pro nás i nejstabilnější a nevyžaduje ze strany inzerenta žádnou, řekněme, práci, kdybychom změnili naši strukturu kódu. U toho konverzního kódu je v první řadě důležité zjistit, jestli vůbec počítá a když ano, tak s jakými informacemi počítá. Neboli když dojdete na děkovací stránku objednávky, pravděpodobně víte, za jakou cenu obratovou jste si v podstatě objednali zboží. A samozřejmě můžete porovnat tím pádem proti tomu, co se zapsalo do affiliate rozhraní. Typicky se tam zapíše menší částka do obratové položky, než je vyložen na děkovací stránce toho e-shopu, protože v affilu se standardně pracuje s cenou objednávky bez DPH poštovného. Nebude být trošku nižší, můžete si samozřejmě jednoduše spočítat, kolik to má být, popřípadě mnohdy ten rozpad bývá i na té děkovací stránce. Takže vlastně první informace, který všechny konverzní kódy zapisují, je vlastně obrat objednávky a druhá vlastně úroveň, která vás zajímá, je samozřejmě i cena, nebo řekněme ta provize pro vás, ta odměna. Takže v podstatě se podíváte, jestli opravdu to správně počítá. Pokud jste vlastně prošli kontrolu trackingu, ať už z pozice partnera nebo inzerenta, popřípadně toho auditora, a je všechno v pořádku, tak tato část je vlastně hotová, můžete pokračovat dál. Ještě bych chtěl dodat jenom tady u toho, že naše označení T3 toho trackingu a označení Terminátoru je čistě náhodné. Nezamýšleli jsme to takhle. Ano, přesně tak. Nebude to žádný odkaz. Poslední sekcí toho vnitřního auditu, a není to méně důležitá než všechny ostatní sekce, je provize a výplaty. Tedy zjistit, zdali partneři nemají nějaké nevyplacené provize a nebo nestojí někde nezaplacená faktura. Z partnerského hlediska není nic horšího, než když dostanete ty peníze, které jste si vydělali pozdě a nebo vůbec. To je prostě naprostá smrt affiliate programu. A spoustu affiliate programů jsem opustil kvůli tomu, že mi nezaplatili provize. Takže tohle určitě je dobré zkontrolovat, dobré projít všechno a pokud jsou tam nějaké nevyplacené provize v nějaké výši, je dobré ty partnery kontaktovat a zeptat se, jestli si je nechtějí vyfakturovat. Já bych tomu ještě doplnil k těm provizím, ještě jednu část, a to je vlastně schvalování provizí. V rámci toho všeho, co jsme prošli, tak vlastně jsme ani jeden nezmínil, byť je to potřeba z pozice partnera inzerenta vědět, jak často, jakou formou se schvalují provize, jestli řekneme automaticky nebo ručně, popřípadě na nějaký bázi. A v rámci toho auditu se vlastně i díváme, jestli tam není, řekněme, moc
aktuálně nevyřešených, řekněme, konverzí, které čekají tím pádem na schválení nebo na zamítnutí. Neboli jak moc často ten inzerent schvaluje, jestli i to není důvod, proč vlastně jsme byli vůbec přizváni k tomu auditu. V rámci toho auditu budeme se dívat, jestli ty provize jsou neschválené například měsíc, dva, tři, nebo nedej bože třeba rok, kdyby tam řešili nějaké nebo kdyby tam zůstaly nějaké nevyřešené, čekající. To znamená, že i v rámci toho auditu budeme kontrolovat, jak často, po případě, jakou formou se ty konverze schvalují. Pro partnery i inzerenta je nejlepší, když ty provize se schvalují automaticky, například přes nějaké API, a Flowbox na to má přímo vlastní API, to znamená, že není problém ho napojit a tím pádem schvalovat konverze vyloženě automaticky, po případě v nějakou formu hromadného importu, a tím pádem si ulehčí práci a partnerům urychlit, řekněme, přísun těch peněz do jejich doslova peněženek, a které jim pomohou v rámci další propagace. Takže je potřeba vlastně pravidelně schvalovat provize a samozřejmě návaznosti na to i vyplácet reálně. Takže zbytečně ne v rámci obchodních podmínek nebo i samotného vyplacení nebazírovat na nějakém zbytečně dlouhém fakturačním období nebo nějaké době splatnosti. Typicky bývá standardem 14 dní, ale můžete mít klidně i 7 dní nebo třeba i v odzovkách obratem, protože i to je jeden z argumentů nebo nějakých benefitů, co partnerský program může mít oproti konkurenci. Přesně tak. Čím dříve zaplatíte ty peníze partnerům, tím více vás budou propagovat, protože budou vědět, že jakmile vystaví tu fakturu, tak jim do x dní přijde platba. Tím pádem jsou víc motivovaní vlastně dávat vám ten trafik, tu návštěvnost, posílat vám ty návštěvníky na váš web. Pokud se ptáte, kdy máte schvalovat ty provize, tak dá se na to vlastně jednoduše přijít, dokážete si to logicky odvodit. U e-shopu standardně trvá třeba 2, 3, 4, teďka před Vánocema i díl dnů, než to zboží připutuje zákazníkovi, a potom běží 14-denní doba na vlastně vrácení zboží. Tím pádem vy si vezmete těch 14 dní plus minus týden, to znamená 3 týdny, a po těch 3 týdnech byste měli standardně schvalovat veškeré ty provize, které přes ten e-shop nebo přes ten affiliate program napojený na e-shop projdou. Pokud prodáváte nějaké služby, máte tam nějakou garantovanou dobu na vrácení peněz, zase bude se to odvíjet od toho. Takže logicky si to spočítejte podle toho, kdy ten zákazník může zažádat o vrácení peněz. Souhlasím, případně vím, že v některých programech je i tam, řekněme, důvěra v partnery taková, že ta objednávka se schvaluje až, nebo schvaluje se v momentě, kdy je zaplacena klientem, anebo opravdu jakoby ten inzerent věří těm partnerům natolik, že je schvaluje takřka jako v podstatě v řádu dnů, přestože to v úzovkách nemůže nikdy ať už vyexpedovat nebo zjistit, řekněme, jestli nedojde nějak nějaké vratce nebo stornu, a například z dat inzerenta vychází, že těch 100 den je naprosto jako minimum, v tom případě může být i vstříc partnerům a může jim to v podstatě schvalovat dříve. Tak, tímhle jsme se podívali na tu první sekci, to znamená ty kroky, ten audit, co můžete udělat na svém vlastním affiliate programu hned teď. To znamená projít si to, veškeré textace, veškeré napojení, nastavení a tak dále, všechno si to zkontrolovat. Druhá sekce jsou nějaké konkrétní kroky, které můžete začít dělat, nebo váš affiliate manažer může začít dělat, aby se ten současný stav, který je nežádoucí, zlepšil. Jeden z těch kroků, který můžete udělat v podstatě také hned teď, je nějaká pasivní propagace affiliate programu. Tedy jestli zmínky o vašem affiliate programu jsou tam venku v tom SERPu, jsou tam někde viditelné pro ty partnery. Je tedy potřeba se podívat na katalogy, jak říkal Ondra, affiliatekatalog.com, náš Affilboxy katalog, kde najdete nejenom Affilboxy programy, ale všechny programy v Česku a Slovensku, tak tam je dobré, pokud ten zápis tam ještě nemáte, ho přidat, anebo si ho aktualizovat. Na sociálních sítích, na Facebooku existují skupiny, které se zaměřují na propagaci affiliate programu. Podívat se na ně, samozřejmě všechny odkazy dáme zase k této epizodě. Na Twitteru dát hashtag czafil, skafil, pokud máte affiliate program na Slovensku, a zapropagovat ten váš affiliate program. Dobré je také udělat nějakou přistávací stránku na vašem webu a dát odkaz na tu přistávací stránku do patičky, aby ti partneři se tam dostali a viděli, že ten affiliate program existuje, jaké informace k němu máte, to znamená, jaká je provize, průměrná objednávka a tak dále. Takže
tohle jsou věci, které je dobré udělat hned po tom, co si zkontroluje to nějaké interní nastavení vašeho programu, dát vědět o tom, že ten affiliate program tady je a že nějakým způsobem funguje. Super, souhlasím. Za mě ta pasivní propagace je poměrně jako jednorázová, nebo nemusí jako vyžadovat úplně jako pravidelnou nějakou práci, ale pořád udělá dost v rámci těch zmínek, popřípadě i v rámci nějakých možností, jak získat ty nové partnery. Ale vlastně v rámci partnerského programu se pořád točíme v nějakém kruhu. Musíte stále získávat nové partnery, ale také se věnovat těm stávajícím. A vůči těm stávajícím je vlastně směřována tato část, neboli aktivační kampaň. Neboli zjistit, jestli partneři, které máte, jsou dostatečně aktivní ve vašem partnerském programu, jestli přivádí prokliky nebo objednávky. Každá ta metrika je trošku specifická, ale vlastně v rámci té aktivační kampaně je potřeba vlastně si vyselektovat z toho partnerského rozhraní partnery, ať už všechny, můžete oslovit hromadně, nebo můžete jít vyloženě po těch, kteří vás opravdu jako nepropagují. Například v Alphaboxu máme jeden z novějších filtrů v rámci reportů, report, který se jmenuje neaktivní partneři. To je metrika, která vlastně do daného výpisu za daný čas, například poslední měsíc, vypíše jenom ty partnery, kteří vám nepřivedli proklik ani konverzi, neboli opravdu udělali nic. To znamená, že vlastně to je ideální vlastně vstup pro nějaký e-mailingový nástroj na hromadnou rozesílku, neboli napsat jim, proč vás nepropagují, jestli něco chybí, jestli vaše kampaň není, řekněme, dostatečně kompetitivní nebo porovnatelná s konkurencí, popřípadě, jestli jim něco opravdu jako překáží v té propagaci. To znamená, že vlastně můžete pracovat vyloženě s neaktivní partnery, ať už hromadně nějakým e-mailingem, nebo si dát tu ruční práci, opravdu jim zavolat jeden po druhém, nebo je napsat, je to na vás, nebo můžete jakoby využít obě metody, takže použijte například e-mailing na všechny tyto neaktivní partnery a pak si ručně v podstatě obepíšete nebo obvoláte ty, kteří třeba ten e-mail ani neotevřeli nebo jim nepřišel vůbec. To znamená, že můžete je kontaktovat tímto způsobem a zjistit vlastně, proč vás nepropagují a tím pádem můžete se vlastně dostat do hry. Těch vlastně ten poměr aktivních partnerů, když je vezme v potaz, řekněme, jenom ty, kteří vlastně přivádí prokliky, tak se u toho programu může pohybovat třeba 10 až 40%. Není to tolik, jak byste čekali, ale opravdu to tak bývá. To znamená, že vlastně můžete vždycky tohle číslo zlepšit. Samozřejmě důležitý, pokud vaše affiliate rozhraní ho nesleduje, což třeba Affiliatebox je standardně, tak vlastně mít tenhle přehled, jak se v průběhu měsíců či let mění tento poměr, neboli kdy se v úzovkách tomu programu přestalo dařit v té šíři partnerů, které máte, a vlastně pak můžete zjistit, proč třeba vlastně to vzniklo, třeba změnou podmínek nebo něčím podobným. Přesně tak. Hlavně je důležitý s těma partnerama dlouhodobě pracovat. Takže pokud vidíte, že ti partneři už negenerují ten obrat, který dříve generovali, tak jim napsat, dát jim třeba nějaký kupon speciální, pokud jsou to kuponoví nebo cashbackoví partneři, nebo jim poslat nový produkt na recenzi, pokud je to recenzní web, nebo aktualizovat tu recenzi. To znamená zkusit z těch už aktivních nebo z těch dříve aktivních partnerů dostat víc propagace, víc prodejů. Ti partneři a vy máte stejný cíl. Chcete, aby se víc prodávalo. Není nic jednoduššího, než si jít naproti a spolupracovat na tomhle. Další sekcí, která v podstatě logicky navazuje na tu aktivační kampaň, je akviziční kampaň. To znamená získávání nových partnerů. Tedy máme nějaký ten okruh partnerů, který v tom affiliate programu už nějakým způsobem funguje, figuruje, ty jsme obepsali, kontaktovali, zavolali, a zkusili jsme je přemluvit nebo motivovat, aby nás začali více propagovat nebo lépe propagovat nebo vůbec začali propagovat. A akviziční kampaň je o tom získávat nové affiliate partnery do toho programu. Víceméně se jedná o záležitost vytvoření nějakého seznamu partnerů, ať už ze SERPu, ať už z analýzy klíčových slov, ať už z sociálních sítí a tyto partnery začít oslovovat. Jakým způsobem oslovovat, kde je hledat, to je na celé samostatné epizody, kde hledat affiliate partnery je jedna samostatná epizoda, kterou jsme udělali už dříve, takže se tomuto teďka nebudeme blíže zaobírat, ale dám vám určitě jeden důležitý tip, a to je, že musíte dělat follow-up e-maily. Jak už na aktivační kampaň nebo na akviziční kampaň nestačí jednou napsat a nechat to ležet. Je potřeba napsat dvakrát, třikrát, zavolat.
ti partneři často mají hodně práce, nebo třeba přehlídnou e-mail, nebo to spadne do spamu a je potřeba se připomenout několikrát. Zase, jak jsem říkal předtím, není těch partnerů na tom českým a slovenským trhu takový množství, abyste si mohli dovolit je v podstatě ignorovat nebo nějakým způsobem být k tomu laxní. Kdybyste fungovali na mezinárodním trhu, samozřejmě je to takový trošku variabilnější, nicméně v tom Česku-Slovensku je ten půl nebo to množství těch partnerů nějakým způsobem omezené a je potřeba se tomu opravdu pečlivě věnovat. Souhlas. A za mě v podstatě už zbývá v úzovkách ta nepříjemná část, kdy už se musí případně řezat do živého, neboli optimalizace nákladů, popřípadě konkrétně vysoké PNO, neboli podíl nákladů na obratu, neboli vlastně kolik nákladů musí incident vynaložit na to, aby získal objednávku. Což je vlastně jedna z metrik, kterou affiliate manager nebo incident sleduje v rámci affilu, samozřejmě i v rámci všech marketingových kanálů. A je potřeba tím pádem vlastně řešit, jestli PNO vlastně v daném marketingovém kanálu, třeba affilu, není zbytečně vysoké nebo naopak nízké vůči ostatním kanálům. Takže incident může případně řešit ten audit i kvůli tomu, že se mu ty náklady vlastně nevyrovnávají tomu výsledku, který by chtěl. A vždycky budete řešit v rámci toho auditu nebo v rámci té zprávy, jak s tím PNO, vlastně s tím číslem pracovat. Neboli může být úprava ať už nahoru nebo dolů odměnama partnerů, po případě pokud máte správce, tak s ním probrat, jaké možnosti v podstatě máte ohledně jeho odměn, ať už v rámci sítě, tím pádem řešit, řekněme, výšku provize, nebo i samotným affiliate manažerem, jestli nemá náhodou zbytečně vysokou odměnu, nebo naopak paradoxně i malou, která by ho málo motivovala. Takže strašně záleží na tom, v jaké situaci ten partnerský program je, jestli je v síti, nebo je na separátním programu, nebo na, řekněme, privátním programu. A tím pádem musíte v rámci toho auditu i zhodnotit, jestli ten program je správně nastavený, co se týče této, řekněme, biznisové mechaniky v pozadí, kterou partneři většinou ani neřeší. Samozřejmě, protože pro partnery by bylo nejlepší mít 100% provizi, ale to je samozřejmě neúnosné. A byť teda, pokud vezmeme v potaz e-shopu nebo sázkovou kampaň, nebudeme řešit, řekněme, infoprodukty, kde je to možné opravdu dosáhnout i 100% provize, protože tam jiný mechanismus pozadí na tu monetizaci. Každopádně to je jako další věc v rámci toho auditu, kterou řešíme, jak moc jsou nastaveny podmínky, jestli jsou velmi štědré vůči konkurenci, nebo málo, naopak, jestli máte možnost v rámci marže jít tím dobrým směrem, tak samozřejmě se hodí i vůči konkurenci, nebo v rámci nějakého velmi důležitého období, nebo popřípadě i málo důležitého, co se týče třeba prázdnin typicky, tak je dobré partnerům navýšit ty odměny a více motivovat, což souvisí částečně i s tou aktivační nebo i akviziční kampaní. Nebo je můžete využít pro krátkodobé období, třeba měsíce nebo dvou měsíců, nebo týdne, nebo nějakého období, které je zajímavé a uchopitelné pro ty partnery, aby mohli víc propagovat a měli z toho víc peněz a pro vás to bylo stále vlastně v normách nebo v nějaké linii toho PNO nebo jakýkoliv jiných metrik, které vy sledujete. Takže super určitě pracovat i s tímhle, neboli i třeba částečně v rámci roku, nebo i v rámci třeba jednotlivých partnerů, či skupin partnerů typu recenzní weby, nebo influenceři, nebo obsahoví partneři, jim navýšit provizi, ať už krátkodobě nebo dlouhodobě, a tím si zase upravit trošku ten mix toho PNO, ale případně mít z toho i vyloženě výsledek, který není reflektován jenom tím číslem, opravdu, abychom to všechno neschodili na to jedno číslo, ale aby opravdu jste měli z toho affilu nejenom výkon v objednávkách, ale pro inzerenty i zajímavý třeba nějaký SEO profil nebo odkazový profil, popřípadě vizibilita brandu, či něco dalšího, co může sledovat, a to ne, samozřejmě nezapočítáte jednoduše toho PNO, takže určitě bych to nestavil jen kolem toho, ale je to jeden z vlastně nějakých markerů nebo jeden z signálů, který v rámci auditu nebo samotné zprávy řešíme. Já bych tady ještě jednou udělal takovou lehkou reklamu Affilboxu a chtěl bych říct, že v Affilboxu Pro máme skvělý plugin bonusy, kde se tohle všechno, co Ondra říkal, dá nastavit. To znamená, můžete si tam nastavit nějaký pravidla, že třeba při překročení konkrétního obratu nebo počtu prodejů se zvýší na určité období provize nebo sníží a tak dále. Takže s tím to, co říkal Ondra, v podstatě nějaký motivační kampaně se dají v Affilboxu v Pročku krásně nastavit. Super. Uf, já myslím, že tohle byla teda docela náročná epizoda. Dali jsme tady velké množství informací, které my provádíme. Ještě jedna důležitá informace k tomuhle všemu, co jsme říkali, jsme vytvořili s Ondrou e-book.
Ten e-book najdete na našich stránkách, dáváme odkaz k této epizodě. V tom e-booku jsou všechny tyhle věci, co jsme říkali, plus ještě další, protože kdybychom měli říkat úplně všechno, co v tom e-booku je, tak tato epizoda má možná 2-3 hodiny. Každopádně, pokud vás... Nebo ještě zítra. Pokud vás každopádně toto téma zajímá, chcete si udělat audit vlastního affiliate programu, ten e-book si stáhněte, je to zadarmo, je to pro vás. A podívejte se na to, je tam mají checklist, které věci provést konkrétně v tom affiliate programu, abyste se dostali v podstatě ať už na čísla, kde jste původně byli, nebo na aspoň nějaké čísla. Já si myslím, že pro dnešek by to mohlo stačit. My strašně děkujeme, že nás posloucháte. Dívali jsme se, že vás je už trojciferné číslo, co nás posloucháte. Jsme to strašně vděční a strašně nás to motivuje, aby jsme pokračovali v tom dál. Takže moc díky a já se s váma loučím. Díky, příště. Ahoj.